Pomoc! Fuj, ta smrad. Pomoc! Pomoc! Aspoň, že jsi říkal, že máš ty návleky, veď? Na hovno, já mám úplně mokrý náty. A smrdí to, jak když tam ta mrtvola zakopaná. To jo, ten. Pane bože. Já si myslím, že si tě nevylezu, ty jsi tam byl až po kolena. Ježiš, no jo. V tom vlaku se poblijou všichni.